Dámy a pánové, dneska si uděláme, že upgradujeme všechny brawlery, no ne všechny, ale nějaký, protože mám 45 000 coinů, takže jdeme na to. A potom si zahrajeme nějaký hry s kámošem a koupíme možná mípla, ale potřebuji 10 gemů a 10 gemů je až na 38, takže budu muset, asi to bude trvat víc dní, asi tak zítra ještě a dneska budu hrát ještě s kámošem, takže tak. Nejdřív, co bych si chtěl upgradenout, je asi kit, nebo nejdřív dynamite, protože na 5 se umíte, to je fakt katastrofa. Že se upgradenu na 7 zatím. A tyhle ty se upgradenu navíc. Surge ještě se upgradenu hlavně. Jsem teďka koupil Surge za 150 000 coinů, nevím za kolik teda. Koupím si asi hypercharge na něj. Kámo, fakt dobrý. A potom, až budu mít míň, tak to koupím potom ještě něco na něj. Kaka upgradenu asi kita. Zatím na 9. Taky na 9. Kámo, se to nezdá, ale ty koně ubírají hodně rychle. No, to dám na max. Kámo, to fakt ubývá hodně. Teďka upgradeneme ještě dynamajka. Už nemám koity, takže já budu teďka kupovat, kámo. Já nevím úplně, co je dobrý, ale když tak mi to napište. Já si to teďka přečtu. Sandy Falls Slap for 1,5 sekund. Nevím, já to nevím číslo anglicky, takže ale trochu tomu rozumím. No. Počkej, nejdřív. Já nevím, co to je úplně dobrý. Možná tohle, ale kupu tohle. Já nevím, prostě já něco kupu. No jako tohle asi. To jsem teda hodně rychle utratil, kámo. Dřív na Surge, protože Surge prostě potřebuji. Tady. Dáme asi štít. No shield teda. Pardon. Shield tady takhle. Star Powerka. Určitě je to druhý asi. Mně přijde, že tohle je lepší. A tady koupím tohle. Genji ani nebudu nic na něm dělat, kámo. Genji celkem midu. A teď asi Leona, teda. No Leona zatím ne. Kita. Jo, tohle, to je dobrý, to vím.
A tady koupím šout zase. Já nevím prostě, co je dobrý. Mně přijde tohle lepší. Gear. Yes, damage asi dám. Ale jo, napočítám hypercharge. Kone. Určitě. Asi speed, kámo. Ani nevím, je možné. Kupuju asi tohle, ale to neřeším. Kupím tohle. Na Dynamite nemám na nic, kámo. To já nevím úplně, ale... Tohle to bude OP. Už mám jen pár coinů. To je GG. Já jsem myslel, že to teda budu mít navíc, kámo, ale OK. Já se ten metej dáme. Když máme na to. Kámo. Může nic. A teďka se s nima půjdem zahrát a dřív si zahrajem s Kitem. Ještě se mapou zatím duo a potom zkusíme solo s Kitem. A potom zkusíme Surge. A tak. Já nevím, jestli to je dobrá kvalita toho videa, protože já jsem tam snížil, tak snad jo. To nemusí být dobrý moc. Nevím, jestli něco aspoň vidíte, kámo. Já se potom na to kouknu. Oh my god. Mě ten gear úplně nechci teďka použít. Jsem o hodně rychlej, kámo. Kámo, já bych se na ně vyprdal. Šel bych tady do prostřed. Sorry, že jsem tak ticho, ale nemusím, kámo. Tady to spouknu k jednoho huku. To jsem ani nemusel. Easy. Když jsem ani nepoužil, ale to nevadí. 24 týrka. Teď jdeme solo.
Teďka je i Megapik, takže ho potom budu hrát. Nevím, jak mě to bude v solo, ale asi špatně, já to neumím. To dává hodně velký damage. Jako mám upgrade lejka, no. Nebudu tam chodit. To jste neviděli. Buďte ticho. Já jsem měl použít ten. Já to neumím, kam já jsem měl použít ten kačetka. Rýka. Půjdeme se Surgem. Radši, no, Sala půjdu. Potom se i zahrám s kamarádem, takže to bude dobrý. A kámo, ale opět ten. Proč jsem tak pomalej? Já spamnu, já jsem vůbec. Kámo, jsem pomalej. Dynamite, kámo, kýde. Ještě jednou hru. Yes. Tohle je, kámo. Jako promiňte, ale já zkusím použít ten gadget, i když mě je něčemu. Jo, tohle. Jo, to už jsem použil, to už jsem měl koupený, tak něco. Už jsem měl koupený, no. Jsem vůbec. Já si prostě zabiju navzájem. Jsem druhý aspoň. Yes. Mám teprve na 12, ale tak. Hraje můj kamarád, kámo, tak možná půjdu s ním hrát. Možná něco ještě upgrade. Kolta, kámo. Nemůžu. Možná se půjdu s ním zkusit zahrát. Je v jménu zrovna, takže jo, půjde. Ale sorry, on to moc nehraje. Takže no hate, protože on to moc nehraje. A on se i na to video bude koukat. Možná se bude na to koukat, takže tak. Možná uvidí, kámo, že tady mám něco fakt. Opa. Snad já mu to chci nějak naznačit, že natáčím, ale nevím, no.
Vezmu soudíka. Jsem hrozně klidnej, takže nebudu moc toxiku to vydat. Vždycky potichej na těch videích. Jsem nubak. Sorry. To je nějaký nubak, ne? NPCčko. On se bere Edgara no skill. Yes. Kamo, on tam nepůjde. To je nějaké nubka. Ne. To ani nemusel použít, ale šup a je pryč. Snad to vyjde, ale že mě to minule, mě nešlo poslat editorovi video, tak teď snad to jo. Já jsem blbec. Já to za toho kamaráda potáhnu. Ještě půjdu hrát s jedním, takže. Ten souž je prostě OP, kámo. Ten nemá šanci. Ježral jsem na to. 16 Power Cubik jsme měli, to je dobrý. Jsem měla 8 kg, nevím jak kolik on, ale jdeme asi do 3 her s ním a potom budem to s druhými kamarádem, ale ten půjde až na večer, teďka je odpoledne, takže si vezmu kita. No to potom napíšu, že ve videu, no. S tímhle jsem ani neměl na plánu, že tam bude ve videu. Yes. No, pojď. Kámo, ten bazar rakeťáko, ať už oddělají, kámo, něco. To mě prostě je mnoho. Ten kamarád mě to nedá, jen nedá. Mám poslední hru s ním. A možná vezmu si tyka Dynamajka. No, kam. A potom ještě budeme hrát s mým kamarádem. Ještě musím pušnout Battle Pass, ale to nebudu točit. Na to ale koupíme se Meepla a budeme hrát s mým dalším kamarádem. Jako tohle video už trvá 18 minut, ale já to budu stříhat, nebo i můj editor, takže tak. To nejdřív trochu já vystříhnu, potom on. No, já to nebudu hrát prostě. Proč tam skáče? To je Já jdu ještě jednou. A jestli prostě prohrám, kámo, tak já to líbuju. Si bere furt no skill bravery, kámo. Prostě tam skočí, kámo, za cápkama, jaký mají prostě přespavý kubek. A je mu to úplně jedno, jsou tam prostě 4 cápci, kámo. On je jedinej. Proč to udělal na schvál, kámo? Kámo, já mu tam dám ten záznam, kámo, že to fakt udělal.
Kamonek hraje. Ne. Já to nebudu hrát, já to s ním líbuju. Jdu duo sám, kámo. No, vypadá to, že jsou s nějakým profikem, kámo, tak snad jo. Teď nazbírám pokybky. To bude hodně dlouhý video, kámo. Možná to dám do víc video, nevím. Já se bojím, že tam bude B. To je takový blbec. Proč se mnou furt hraju NPCčka? Nebudu to hrát. Takže tak a prosím, za chvilku tady zase budu. Já musíme ten Battle Pass pušnout a ještě s tím kamarádem budu točit, tak čus.